doufám, že dojedu někam, kde jsem nebyl. Což by teoreticky mělo být. Možná. No, uvidím. No, kdybych chtěl na tu poušť, tak bych musel na souřadnice 0-0. A pak se někam vydat. Jiným směrem. Jedním z těch tří. A možná bych na to narazil. Hele. Hořící zombík. Se uhasil. Tady se rozsekám, radši to obědu víc. Tak předpokládám, že nikde nic, jenom jeden opuštěný ostrov. Teď to objevím něco novýho. A hlavně prase na skále. Který mi už nebude žrát mrkev. No, jsem na to zvědavý teda. Jestli se něco objeví, nebo jestli budu cestovat na věky po širém oceánu. Už by se ale něco objevit mohlo, ale tam něco je. Jsem 1000 kostiček daleko. Není to ten startovní, ne, to je blbost. Úplná blbost. Ale může to být nějaký ten druhý. Ale kostlivec. Kde se tady berou? Že jsou tady spawnutý? Divný. Tak co nám říká podmořský dno? Máme jsou nějaký zajímavý úkazy vpravo. No sakra, to je tady teda. Hle. Pusto. A tady je ostrov, tamhle bude taky. Tohle je malinký, tamhle to asi taky. To prase to bude mít drahý, když jedu tak daleko. Ale zdá se, že tady jsem opravdu nebyl. I když zase se to necuká, co paměť. Polovina. Tady se ani nemá co cukat. Teď to cuklo. Něco se generuje. A co pak to tamhle je za chodby dole? To vypadá jako doly. Co by to mohlo být jinýho? Buď doly, anebo stronghold. Pod vodou. Jsem to měl prozkoumat rychlejš. Co to? Tamhle bude nějaký ostrůvek, tamhle taky. Mám se tam jet podívat, abych radši jel furt rovně. No, tohle je nějaká placka. To nic. Tamhle to. Taky nic, no, to pojedu rovně. Když ta placka by se mohla rozrůst, ale vypadá, že ne, podle toho spodku. Budu zkoumat mořský dno. Co to tam mohlo být za ty chodby? Buď doly, nebo žádný jiný pravidelný chodby tam nejsou, kromě Strongholdu. A doly bych asi poznal podle pavučin a dřeva. Otázka, jestli by to tam bylo vidět na takovou dálku. Támhle něco máme. Co pak to je? Zase něco malinkýho. Jo. A támhle je... Co to je? Smrk. Smrkovej kus. A támhle další... O, tady už to začíná. Smrkovej ostrov. Nebo země.
Nechci, to znám. A navíc já potřebuju nějakou vejšku s prasetem. Už jsem aspoň 2000 kostiček daleko, no, 2,5. No, nevadí. Ještě by tady mohli udělat vlny. A bouřku, když jsou vlny pořádný. No. Tak se setmělo. Já jsem pořád na širém moři. Skoro. Nový, něco novýho mi tam dejte. No, bouřka, o tom jsem mluvil správně. A teď mi tam dejte něco novýho. Třeba v obyčejnou poušť. Ve starém Minecraftu bych ji našel každých 5 minut. Stejně jako džungli. Ale tady prostě ne. Vzduchové bubliny, to už znám. Jsou kopce pod tou vodou. To je potopený svět tohleto. Generuje se to hezky, ale všechno pod vodou. Já bych taky něco rád nad tím. XY skoro spawn. Jedním směrem jedu, jo? To je dobře. Aha. Tam se podívám. Ale to bude asi o ničem. No, aspoň tmavý les. Aspoň něco trošku speciálního. Takže já pokračuju, jedu dobře. Tímhle bych si přidal to. Zrušil ten mínus. Ten se mi tam nelíbí. Tak, teďka pojedu se přes vlny. To je pusto tady. Co rýsuje. Tohle bude taky jenom ostrůvek. Já za těma prasatama budu muset jít na jinou stranu. Nechcete s nimi snad tvrdit, že tohleto, tenhle ten směr nemá žádný hory. To je blbost. Se to musí generovat náhodně. 4000 bloků, počkám do 5000. A jestli se nic neobjeví, tak budu pokračovat dál. Zase nějaký placatý ostrůvek. Se to generuje hezky. Ale zdá se, že tahle strana světa je celá zatopená.
To už by teda mohlo přestat pršet, nebo aspoň začít bouřka. Nevidím, nevidím nic, nikde nic, jenom pod vodou jsou samý hory. Třeba se to nestíhá generovat. Takhle zastavím. Ale blbost. bloků. A co pak to je? Zase nějaký malinký výstupek. Vypadá to pouštně. Co na to F3? F3 na to nic. Proč to není trošku větší? Vypadá jako skoro poušť. Co pak je tamhle to? Zase ten smíšený ostrov, kde je písek, hlína a jinak celkově nic. Hlavně je malý, malý moc, mrňavej. Bych potřeboval něco obrovského, tamhle taky nějaký malý. Takový čudly malý. No, tady už začínají břízy. No, ale něco takového. Něco takového narazit. Trošku větší. Klidně, ať jsou tam břízy, ale ať je to vysoký. Ať jsou tam prasata. A já jsem narazil na další ostrov. To je jaký větší, menší a nic. Furt ze stejného materiálu. Co kdyby byl jenom ze šutru třeba, nebo jenom z jílu. Tohle zajímají ostrov. Jeden bambus na tom a to je všechno. Tak jak jsem daleko? 5500. Pane jo. Otočím. Tak to, co to je? Kazeť. No. A hele. Není to náhodou savana? Nějaký divný stromy. Co to je za strom tohleto? A už jsem to rozsekalo. Na savanu je to moc zelený, ne? Co to je? A je to něco novýho. Takovýhle strom jsem ještě neviděl. Když se podívám... Savana. No, je to savana. Ale vypadá to nějak trošku jinak. Prasata. No, je tady nějaká výška. Nějaká pořádná výška. Tamhle je kopec. A to je takový kulatý. Ale tady počkat tady.
Tady prší, tady neprší. Aha, na savaně neprší. To je zajímavý. No. A hele, není to poušť. To vypadá jako poušť, že bych se konečně podíval na poušť. No, co kdybych tady postavil nějaký skokánek pro to prase, ať už to mám konečně za sebou. By se rozmázlo a byl by klid. Já se jdu podívat na poušť. Ne, já chci rozmáznout prase. Jak to ale udělám? No, úplně nejlepší by bylo jít tamhle a tam najít nějaký prase. Jo, to bych mohl zkusit. Nebo ho tam nalákat tohleto. No, nalákat ho můžu vždycky, třeba tam nějaký bude. Tak, jak vypadá poušť? Je, konečně jsem poprvé našel poušť. A teď tady chci nějaký chrám nebo něco. Nebo vesnici. Kaktusy, to si vemu. Mňam. O, tam je nějaká skála. No, na poušti jaky neprší. Chrám tady není. No, to, teď tím prasetem bych mohl přijet takhle sem tam. Tady nějak vyjet nahoru. Uj. Jo, to bych mohl. A nebo bych mohl rovnou tamhle. To bude lepší, to nebudu muset přes vodu. To, co to je za tank ve vzduchu? Nějaká Enterprise. Přírodní Enterprise. Zajímavý. Tady bude akorát problém v tom, jak tam vylíst s tím prasetem. Tomu tady musím připravit nějakou cestičku. Tudy pojede. Tohle musím krumpáčem. Lopata mi odešla. Snad se tady vytočím s tím prasetem. Nějak ještě takhle vylepšit. Takhle zatočím. Abych se nebouchal do hlavy. No, ono by se vlastně zaseklo a nejelo by dál. Takhle, takhle. Už se to blíží. Doufám, že tam bude nějaký dobrý skokanský místo. Cože? Aha. Takhle. Takhle skopnu. Tohle ne zrovna. Nahoře. Tady zase to musím otočit. Dělám točnu.
Jedu, jedu, na hlavu musím dát bacha. Takhle, teď už můžu po jednom. Tak, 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 tady bych hned spadl dolů, to ne. Tady to zatočím nahoru, tak. A teď tady budu muset skočit dolů, to je docela vejška. Ne. Tak musí to být vejška, no. Ještě to musím dělat takhle dál, aby on tady ne, aby spadlo dál. Tak, to by mohlo stačit tohleto, ty vado, jestli mě to zabije. Aha. Bojím, bojím. Bych se tady měl vyspat někde, tady dát postel a radši si vemu sebou, co když budu potřebovat dřív. Aby kdyby mě to zabilo, tak abych se tady objevil a pozbíral věci po sobě. No, ztratil bych 20 levelů. No, zajímavý skokanský můstek teda. Tak, kde seš, prase? Ale nebudeš tamhle někde? Tamhle je ovce. Prase se tam nenajde. Někde nějaký, kdyby bylo rovnou tamhle, jo, tak to by bylo úplně nejlepší, ale kvůli tomu tam nepolezu, abych zjistil, že tam nic není. No, tak tam asi prase nebude, ale ještě já se takhle to obejdu, podívám se tam. Je. Tady to asi je neobejdetelný. To jsem se mohl podívat ze zhora. Jestli tam někde neuvidím nějaký prase. Tady by mohlo být. To se taky kulový. Ale tady neprojedu. No, tady snad jo. Tak co? Nic. No nic, musím vzít tamto, no. Zpátky. Ty byly ještě někde v té savaně zatím. Za pouští. Já chci chrám. Pískovcový chrám. Aspoň jsem našel poušť konečně. Konečně něco novýho. Tamhle bude někde prase. Tam je. Tam něco je. Já to viděl. Tam je nějaký tunel dolů. To bude ten. To bude ten chrám. Okamžitě to chci vidět. Tamhle někde to bylo. Tam to někde bylo. V savaně, jo. Co to je za blbost zase? Ale asi tady někde. Postavím takhle. Jenže kdo ví, jak to bylo daleko, sakra. To já to asi takhle netrefím jen tak. No, tohle potom prozkoumám. Teďka jdu pro to prase. Jestli ho teda najdu. Se zapadá slunce. Tady na tom kopci se rozhlídnu a najdu prase. No nenajdu. Normálně ho nenajdu. Co se tam zabíjí ten kůň? Zasypala ohlína. No, koňů je tady hodně, to je sice hezký. Ale já potřebuju prase.
Bych to asi neměl ničit. No, než tam s tím prasetem dojedu ještě, tak bude ještě trvat. Se ještě jednou vyspím. A tady je koní, to je strašný. A tady jsem nebyl. Jsem byl víc nalevo. Tamhle zahnu, tam musí být prasák, vemu ho a jedu. Ovce. To vám schvaluju. Tady ty vodopády jsem neviděl, tady jsem nebyl. Jsem byl ještě někde jinde. Sakra, takový ohladu. To je divný. Máme mu to tudy. A tady je zase ta jiná tráva. Prase, prosím tě, objev se někde. Ježíš, těch ovcí tady. Prase, hurá, tady jste. Tak, tady máš sedlo. Kam jdeš? Prosím tě, neutíkej. Počkej. Nejdřív na tebe sednu a pak to vemu. Tak, a jedem. Hlavně zařaď dvojku, aspoň no. Už je lepší. Ne. Co to bylo? To vypadalo jako lak. Barevná tráva. Tamhle to zahnu na poušť. Doufám, že nebude mít žádný protesty s tím, že pojede po poušti. Tady to asi nějak vykličkovat. Dobrý. Doufám, že se tady neupeče třeba nebo něco takového. A sakra. To asi neumí plavat. Radši to nebudu zkoušet to obědu. Musím najít můj skokanský můstek, což by neměl být úplně problém. Sakra, je to tady nějaký členitější. To by mělo jít po levé straně té pouště. No, pouště sice je hezká, ale vůbec nevypadá jako poušť. Měly by to být duny. Měly by to být ve tvaru dun. Tamhle to je taky poušť, jo. To je až tamhle, jo. A už to vidím, skokanský můstek. Tady budu dřív, než zapadne slunce. Ale prase, doufám, že mě to nezabije. Podle toho, co jsem čet, tak prase to musí zabít a mě to musí zranit. Což by teoreticky ta vejška mohla splňovat. Tak, kde je slunce? V poledne, no, tak to nebudu čekat, to rovnou jedu. Jeď. Tak, teď jsem na tebe zvědavý, prasáku.
si to veselé draníš, tady ta zatáčka, to bude asi trošku horší. Au. Teď se tam vejdu. Já to měl udělat pro dva. Jo, dobrý. Zase zatáčka, tak. Ne, nezabíjej mě. Ale já radši počkám, až se mi to dogeneruje. On se rozjelo. Kam jdeš? Ty jsi blbý prase! Co děláš? Ježišmarja. No, ty jsi to vymyslelo teda. No tak teď musíš slíst. Slíst dolů. Dělej. Jdi. A nezabíjej se hlavně. Já slezu. Jestli chcípneš, tak tě zabiju. Do prčic. Oh, hurá, hurá, hurá. A já jsem to udělal stejně blbě. Já jsem zase zmáčknul omylem pravý tlačítko a vystřelil jsem tu. Ne, já jsem to udělal dobře. Já jsem chtěl nasednout na prase a to se dělá pravým tlačítkem, jenže když mám v ruce tady ten prut, tak ono to vystřelí a naštěstí mě to zároveň nasadilo na to prase. Už jsem se lehl, že přijdu zase o mrkev. Splněno, hurá, hurá! Takže tohle, celou tuhle část horní bych měl hotovou. Tak. Takže teď přijde na řadu druhá část a to je koleje, na těch pracuju. Tohle musím nějak nazdílet a nevím. Na tomhle pracuju pomalu. No, takže teďka buď koleje, anebo Enderman. Koleje nebo Enderman. Enderman moc nezávisí na mě. Tak, co jsem to tady... Že bych se tam šel podívat. Jo, tu poušť jsem chtěl ještě prozkoumat trošku. Já se tam půjdu podívat, je takový zajímavý úkaz. Co to je? Co to je? Je, tamhle něco zeleného, to bude asi emerald. To chci. Tam mám jít takovou vejšku. Se tam spustím po vodě. To jsem ještě nikdy nedělal. Mně to třeba bude stát život. Je to dobrý nápad. Tady můžu skočit, ne? No. Tak, namalte. Ukáž. Jeden smaragd. To teda moc nedali. Je, ono to jde ještě dál. Sakra, co to zase je? Tam je láva a tam budou diamanty. Aspoň tak by se mi to líbilo. A já se musím dostat k té vodě, abych se po ní spustil. Jo, už vím, co jsem chtěl. A tam přece, jak jsem viděl nějaký ty záhadné věci. Diamanty. O, jak jsem řekl, tak se to stalo. Já bych si potřeboval ale nabrat kýbl vody a to si tady asi jen tak nenaberu. Ohoho, tak to jo. Takže prase se povedlo, ještě diamanty, tak se mi to líbí. Tak.
diamanty. Tak to jo, jsem spokojen. A teď se ještě musím dostat nahoru. Tady je nějaká speciální chodba. Tamhle je zase láva, tam by mohly být další diamanty. Tak. Necukat. No, proto. Nějaký zpoždění. Oh. Devět, paráda. Nikam nevede? Zdá se, že ne. Takže já jdu nahoru. Jsem nadmíru spokojen. Diamanty vybagrovány. Ale tohle ještě někam vede. Tady si můžu vzít vodu. Tak. Nepovede, povede k lávě a k dalším diamantům to asi těžko povede. To už bych chtěl moc. Ne, to jsem nechtěl. Jsem chtěl udělat tohle. Nepoteče to. Kam to lezu? Já jsem chtěl... Sakra, teď jsem úplně ztracený. Za rohem třeba něco diamantového. A za druhým rohem. No, taky nic, no. Dobře. Tam asi nejdu. Sem bych, jo, tady to, co bych mohl, tady se mi to líbí. Diamantově to tady nevypadá. Což je teda škoda. No, ale už jsem našel dvě ložiska, takže... Co bych ještě chtěl? Se podívám. Taky vypadá, že tady nic nebude, ale abych si byl jistý. Ale otázka je, co mohlo být v tom podzemí? Taková štola dolů. Budu podívat, jestli budu vědět, kudy. To bude horší, tady je to trošku rozlehlejší. Nějakou cestu nahoru, tady je akorát cesta dolů. Někudy jsem přece musel přijít. Jsou neosvětlené cesty nahoru. Co tamhle zase? Nic. Čtyři. Co to je? Jo, to chodím. Takový šmajdání. Zlato.
Dneska tady nejsem na lovení. Na lovu těch nerostů. Ale tamhle vidím lávu a ta mě vždycky láká. Protože u ní jsou co? Občas diamanty. Co to je? Co tam vyrobil díru? Jenom se takhle podívám, jestli tam něco není. Samozřejmě, že ne. Jdu zpátky. Nahoru chci. Chci domů. Teda domů nechci. Nebo chci. Ne, chci se podívat tam, co to tam bylo. Za vygenerovanou věc. To spíš vypadalo jako ten chrám v tom v poušti, akorát, že to nebylo v poušti, což je divný. Tady nějaká voda nahoru. To ale nebude ono. Já jsem se ztratil. To je švanda. Aha, cesta nahoru. A je slepá samozřejmě. Tady už je asi cesta dolů. Co to bylo? Takovýhle bugy na mě neskoušejte. To je slepý. Co je tohle to tady za bordel? Kam vede? A tam chci? A taky, že tam půjdu. A neskoušejte na mě ani nějaký slepý chodby tentokrát. Ani chodby dolů. Hehe, oni to na mě zkoušej. Se budu muset vykopat. Protože odsaď už není cesty ven. Kde jsem? 36. No. No já se vykopu normálně, protože tohle... To už je moc. Tak tady jsem nejvejš. Tak můžu veselé jet nahoru. Aha. Poslední. Já nemám. Já jsem ze všeho udělal louče. No, tak to je pěkný. Takže teď mi nezbývá nic jiného, než cestu opravdu najít. To není dobrý. To není dobrý. To není dobrý. Tam jsem byl. No. Musím najít cestu a vytáhnout se nahoru vodou. Tady jsem byl, tak tam jdu. Jo, to jsem tady dole. Ale jsem se musel někudy. Tudy ne. Někudy se sem dostat. Tudy jsem šel. To jdu blbě. Musím jít v obráceně. Ale to nikam nevedlo. Ale tady je nějaká voda. A tamhle je nějaký světlo.
jsem šel dolů. Co když půjdu tou vodou? Tam jsem nešel, já jsem šel se tudy sem. Jsem tady zahrazoval. No ale můžu se podívat, co tam je. Jestli je tam louč, anebo jestli je tam láva. Bych řekl, že je tam láva. Jo. Takže tohle to tady můžu dát spát. Dát sem pochodeň, jako že jsem tady byl. Takže já půjdu zpátky. Nepřišel jsem tudy. A sakra. To je zase láva, ne? Tudy jsem... Moment. Tohle jsem tady obestavěl a šel jsem tam, takže teď jdu zpátky. Tady to jinudy nešlo. Možná jsem šel tudy. Tady je nějaká voda. Co je to za vodu? Jo. Honem pryč. Tak. Snad se tam nějak vykostkuju. Možná tady už je vršek. Ne, tady bude nějaký ten polovršek. Takový to mezipatro. Jo, teď musím tamhle. Teď jsem to ani všude neprozkoumal, no. Co se dá dělat? To je dlouhý výtah tohleto. Z jednoho kýble vody. Teď to jede rychle. Nebo se mi to aspoň zdá. Ne, jede to rychle. Ani se to, teď se to zpomalilo. A teď to jede pomalu. Nějaký záhady. Tak, tady vylezu. Tak. Teď jsem se šel podívat na Enterprise, ale cestou si ještě pokácím nějaký strom. Tamhle jsem se šel podívat. Protože nemám krumpáč. Jo, takže krafťák, tyčky a krumpáč. Tak, tohle si můžu sebou vzít, to tady nemusím nechávat. No, tamhle nahoru jsem chtěl jít. Ano, to asi budu potřebovat lopatu k tomu. No, to bude zajímavý výstup tohleto. No, už jsem ve sněhu. Chtít krumpáč. Dívat, kam jsem to vykop, tam byla nějaká džoura.
Fuj. Ať už jsem nahoře. Tak. No. Jsem tu. Jo, tady je ten zadek. Takový ten ocas. Tady bych si to mohl osvítit. Prasata. Už vás nepotřebuju. Tohle je moje skokanský dílo. Oni tady byli, ty prasata. Když jsem se sem koukal. A já jedu až tamhle odsaď někde. Takhle jsem tamhle vylez a koukal jsem sem. Tady jsem viděl ovce a tady nic nebylo. A teď tady jsou. To je zákon schválnosti tohle. Jo, na tu poušť se podívám takhle. Nic nevidím. Tak a můžu sjet zase dolů. Když jsem to teda prozkoumal. Bych to zalomil do té pouště, že ono to nejde. To by mě bolelo. Co s tou pouští? Respektive, co se mi tam ukázalo? Takhle to oblezu a nevím teda, to asi nenajdu, to bych musel prokopat 500 kostek sem tam, abych narazil na to, co se mi tam ukázalo. Za šachtu. Takže teď bych musel běžet někam, kde jsem si označil to místo. Nevím, kde to bylo. To bylo až už v té zelení někde. Myslím, že jo. Hele. Není to ten chrám. Něco jsem tam viděl vzadu. To byla druhá věc. Prozkoumat celou poušť. Jestli tady nenajdu něco. Ne, to se mi zdálo. No, ale ještě se tam podívám. Jo, tak tady fakt nic není. Tak, kde jsou ty louče? Zkusím takový speciální trik. Jestli se mi to, když to vypnu, zapnu, tak se to bude vykreslovat, jestli to náhodou neuvidím znova. Kulový. Ale skoro to vyšlo. Něco to dělalo. Něco to vykreslovalo a kdybych si stoup třeba takhle. Bych potřeboval vidět aspoň přibližnou vzdálenost. A teď to zkusil. To taky nepůjde, to bych musel být určitě někde dál. No, nic. Tak to
teda fakt nevím. Mohl bych se sice zakopat a kopat nějakých 100-200 kostek rovně a třeba na to narazím, ale to mi přijde dost šílený. Třeba na to taky nenarazím. To je větší pravděpodobnost. Bych se taky mohl podívat na to video, co jsem teďka nahrál. Jak to vlastně vypadalo? Co je tady to za důru? Někam vede, no? Nebude to ono? Co se stmívá? Kde je to za tím obzorem? Teďka to nevidím, když je tam kopec.